Influencerka Tereza Šulganová nám dneska prozradí, jaké jsou v našem životě věci, za které stojí utratit peníze. Na rady od téhle finanční expertky se moc těším, protože kdo jiný by nám měl poradit, když ne člověk, co rád utrácí, jak tu sama píše. Ještě předtím si ale ukážeme, že se Terka objevila na Žižkově, kde dávala stories z Husitské ulice. Asi tam byla na nechtech, prý tam jezdí už déle, ale tak nějak mi to do sebe zapadá, že teď bydlí někde tam, protože nedávno nakupovala na Flóře. Jo, a taky měla tenhle výrok. A první byl tenhle ten, ale přišlo mi, že to by mi dělalo strašně starou ruku, že třeba bych vypadala, kdybych měla jako 40. Strašně stará ruka, jak kdyby mi bylo 40 let. Zase to ostatní lidi pochopili špatně v komentářích, tak musela dovysvětlovat, protože to tak nemyslela. Nějak mi celkově přijde, že má problém se staršíma ženama, protože nedávno jejich mindset označila za toxický. Dejme tomu, že člověkovi je prostě nějak jako 40, 50 možná, tak tenkrát vyrůstaly tyhle ty ženy v té jako diet culture. Jasně, že potom máte v hlavě takový jako kdyby ten toxic mindset. Teď už se ale pojďme nechat dát nějaké ty finanční rady. Ahojte holčiny, dneska budeme mít videjko ohledně tématu věci, které stojí pořídit se za ty peníze, protože je to takový trend, který já teď vidím hodně na TikToku. Zase TikTokový trend. Mě by asi nejvíc překvapilo, kdyby Terka přišla s něčím ze své vlastní hlavy. A řekla jsem si, že by bylo fakt jako úplně super z mojí zkušenosti, z mé perspektivy vám tady říct, co podle mě za ty peníze stojí, protože... Jaké ty máš zkušenosti? Chápu, tvůj věk neovlivníš, ale proč furt seš radit? Nepamatuju si, že bych ve 21 letech měl potřebu rozdávat moudra. Že co si budem, byla jsem ten člověk vždycky, který rád si něco koupil, který rád utrácel peníze, který prostě třeba i občas dal peníze za něco, co nebylo úplně optimální. Jednoduše popisuje finančně negramotného člověka. Opět musím připomenout rozdíl mezi bydlením na hotelu a dispozičně podobným bytem za 30 000 měsíčně. U hotelu dáte nájem 50 000 dopředu, za rok tedy zaplatíte 600 000. U bytu musíte dát kauci a nájem dopředu. Provize není nutná, pokud seženete něco bez realitky. Ale i kdyby, tak náklad 90 místo 50 000. Ale zase vám to během roku udělá rozdíl 240 000. Takže i když odečteme tu prvotní investici navíc, je to furt 200 000 korun. Furt tedy ušetříte balík oproti hotelu. Terka ale radši upřednostnila svoje nákupy a dovolené. První věc jsou kvalitnější šperky. Jo, já zrovna tady mám takovou taštičku Swarovski, kterou mám plnou šperku. No my viděli, za jaký šperky jsi schopná utrácet. Třeba tenhle řetízek. Asi jsem zase netrefil kolekci a Terka mě zase označí za random youtubera a módního guru. To bylo video od nějakého random youtubera a byl to očividně módní guru, protože ukázal, takhle tak vypadá real řetízek z Dioru a přitom je to jejich nová jarní kolekce a není to ta jejich stálá kolekce. Ale jde mi o tu cenu a jak to vypadá v realitě. Vždyť to zlato ani nevidělo, z toho úplně číší ta předraženost. Ano, vždycky bude lepší koupit si třeba nějaké zlato, bílé zlato a takové jako dražší kovy. A kolik těch produktů máš? Podle mě ani jeden. Když radši dáš přes 10 000 za Diora, kdy jen zaplatíš značku a u šperku jdeš celkově do kvantity. To jsem dostala od mojeho taťky před, já už ani nevím kolika lety, možná 10 let to je, na pouti, prosím pěkně. Jo, a prostě vypadá to furt hezky. Třeba ti jednou dojde, že hodnota těchto věcí je právě spíš v tom, kdo a proč ti je koupil, než kolik stály peněz. Nebo naopak dospěješ do fáze, že budeš vypadat jako tvůj velký vzor, že si dáš šperk i na obličej. Druhá věc, lepší fitko. Takové to fitko, jo, kde třeba stojí za měsíc to 3 000. Zrovna tohle fakt není nutnost. A hned je kde ušetřit třeba 1000. Víš, pracující člověk může mít i věc, který se říká multisport karta. Samozřejmě investice do sebe je nejlepší, ale když chceš hubnout, tak procházka nic nestojí, běh nic nestojí, plavání už něco jo, pokud nejsi v přírodě, a silově můžeš cvičit i doma. Ale tak dát 3000 do sebe za sport je furt v pořádku. Jen prostě když lidi mají méně peněz, tak se dají najít lepší možnosti a není fakt nutnost jít do takového fitka. V tom, že vaše energie expanduje. Pravděpodobně v tom dražším fitku budou lidi, kteří si to můžou dovolit, že jo, kteří třeba na cenu toho fitka ani nehledí.
Tohle je teda neskutečný odůvodnění, proč si připlatit za fitko a je to úplně poslední věc, co mě u cvičení teda zajímá, jak bohatí lidé cvičí se mnou. Zároveň se obklopujete zajímavými lidmi, zase prostě vidíte třeba, v čem tam ty lidi jako přijíždějí, dá vám to strašnou motivaci, prostě inspirujete se. Ty seš fakt neskutečně povrchní člověk. Sledovat doma jaký status a kdo přijel v jakém autě. Tohle je totálně insane, jaký ona má priority a co je skutečný důvod za to si připlatit fitko. Další věc jsou beauty treatmenty, které vám prostě dávají smysl. Jo, ať už je to právě kosmetika, ať už je to, že půjdete na vlásky, masáž. Když už seš u těch beauty věcí a vzhledu, tak co by mi dávalo smysl, že si radši koupíš nový boty, protože ty tvoje legendární tenisky nosíš furt. Měla si je před půl rokem v pařížský, měla si je na nádraží a máš je i teď na nechtech. Třeba bot si u lidí všímám víc než šperku. Hodně žen třeba řekne, že je to jako zbytečnost, že oni jako nejsou barbíny, že oni jako na sebe nepotřebují takhle tak dbát a podobně. Protože asi nemají neomezený budget a musí se rozhodovat podle priorit. Víš, svět vidíš úplně jinak ve 25 než ve 20 a ve 30 zase než ve 25, jenže člověk to nějak chápe, že se rozvine a proto neradí druhým. Což je bizár, že to furt zkoušíš bez životních zkušeností. Měli bychom o sebe pečovat. Měli bychom se cítit dobře a tyhle ty věci, když prostě budeme vypadat dobře, budeme se cítit více sebevědoměji. Ty prostě furt nechápeš, co je sebevědomí. To je vnitřní věc a ne povrchová. Tyhle věci můžou fungovat, ale z jiného důvodu, než si myslíš. Když o sebe dbáš, tak to znamená, že si sebe vážíš a víš, jakou máš hodnotu pro sebe. Ale je to jen jedna z mnoha věcí. Už jen to slovo sebevědomí. Vědomí sebe. Chápeš? Je to o činech, schopnostech, vědomí si svojí vlastní sebehodnoty. Určitě ho nejde vystavět na povrchních věcech, protože pak sebevědomí bude nestabilní a křehký. Jednou třeba budeš pospíchat a nestihneš se upravit. A budeš se cítit jako nicka, protože nebudeš mít svůj obvyklý komfort. V tom je ta křehkost. Jestli chcete mít větší sebevědomí, tak musíte prostě o sebe pečovat. A já Ne, mnohem víc ti dodají sebevědomí úplně jiné věci. Když něco dokážeš, když posuneš vlastní hranice, když si u něčeho dokážeš, že na to máš, když se něco naučíš a podobně. Třeba většina lidí, co má sebevědomí, tak ani neřeší, co má na sobě, protože mají ostatní lidi totálně volný. A to nemyslím, že mají v sobě aroganci a povýšenost. Proč to tak je? Protože si jsou vědomi sebe sama a svojí hodnoty. Nepotřebují povrchní validaci od druhých lidí. Tady přeskočím pár věcí, protože je to spíš téma pro ženy. Další věc je kvalitnější oblečení. A teď jako kdyby, jo, většinou ty kvalitnější jsou pod nějakou značkou. Třeba značku, kterou já mám vyzkoušenou, že ano, je to značka, ale zároveň je to kvalitní, tak je Polo Ralph Lauren. Taky ale záleží, jak co od nich. Co vím, tak něco šijí v Bangladeši a něco i v Evropě. Chce to koukat na visačky, odkud věc je a jaký je to materiál. Na to ale vůbec nepotřebuješ značky. Dřív jsem je docela hrotil, taky jsem byl povrchní a řešil značky. Třeba se mi jednou hodně líbil Lacoste boty, měli je v Anglii. Dal jsem za ně půlku peněz z brigády a po měsíci šli do koše, protože se mi oprejskala ta fejková kůže. Člověk pak zjistí, že nejde o logo, ale hlavně o to, v čem se my cítíme dobře. Když se to spočítáte, tak je lepší prostě fakt investovat peníze do jednoho kvalitnějšího trička. Nějak nevěřím tomu, že cokoliv spočítala. Když to nedokázala udělat ani u bydlení, kde ten rozdíl byl obrovský. Nevěřím ani tomu, že podle toho, co dřív nakupovala, dokáže poznat kvalitu. Vždyť i ta diesel kabelka vypadala strašně plastově, prostě předraženě. První věc, investice do sebe. Ať už je to cokoliv. Chcete být content creatoři. Že ty jsi tak do toho investovala. Máš furt stejný mikrofon, neumíš nastavit zvuk, editace videí slabá. Well, ano, zainvestujte do kvalitního mikrofonu, investujte do kvalitní kamery, zainvestujte do všeho toho vybavení, protože pokud je to opravdu něco, v čem vy se chcete budovat, tak prostě do toho ta počáteční investice musí jít. Zase prostě mluvíš o něčem, co jsi sama neudělala a není u tebe nic takového vidět. Proč tohle furt děláš? Mluv ze svých zkušeností. Slibovala jsi to na začátku. A řekla jsem si, že by bylo fakt jako úplně super z mojí zkušenosti, z mé perspektivy vám tady říct, co podle mě za ty peníze stojí, protože
To stejné, chcete se v něčem zdokonalit, jo, stojí za to si koupit ten kurz, samozřejmě musíte jako si to předem ověřit, nějaké jako recenze, jo, co se dozvíte a takhle tak, ale Jo, že jsi to opět udělala u Kralou. Tady mimochodem chystám video o tomhle jejím vzoru a komu zaplatila přes 30 000 korun. To teprve uvidíte Delulu člověka, který holkám radí, že tvrdá práce 8 hodin denně je zbytečná, protože místo toho můžeš 40 minut manifestovat, což prý přinese lepší účinek. Přijde mi to, jak kdybyste ve 20 letech pořád věřili na Ježíška. Mimochodem, manifestuju si 5000 odběratelů do konce září, tak mi ukažte, jak dobře to funguje. Sofie taky mluví o ženských vibracích a je celkově totálně Delulu, takže často dostává hate v komentářích. Ukážu vám, jak moc se Terka inspirovala. Třeba tady je to jak Tinder date, co čeká, že přijde a co přijde ve skutečnosti. Přitom ta Borka dosáhla jedné jediné věci, že si našla chlapa, co během jejich vztahu zbohatl, a to je její jediná kvalifikace pro to holkám radit. O vztazích z jednoho vztahu neví nic, ale radí holkám, co mají chtít od života a jak hledat partnera, který není broke. Ona je původce myšlenek Terezy. všeobecně prostě nějaký kurz, nějaké jako knížky nebo nějaký lektor, ať už jako normální nebo online, když se chcete učit například jazyky, tyhle ty věci. Jako s jazykama souhlas, ale proč teda neřekneš, jaký takový kurzy si absolvovala ty? Zase zkušenosti jiných? Místo Sofinky se měla ty peníze dát do podobných věcí a udělat si třeba řidičák a zaplatit další věci, co tě posunou a zlepší ti život. Mimochodem i tyhle věci by ti dodaly opravdové sebevědomí víc než ty tvoje povrchnosti. Celkově vlastně každým kurzem se zvýhodňujete na trhu práce. Jo, dej si Sofii do CVčka a uvidíme, jak tě to zvýhodní. Doufám, že si od ní dostala certifikát na Delulu. Přeskakuju až k závěru, protože dneska už asi stačilo. A nebo udělám videjko, které věci za ty peníze nestojí naopak. Yes, to přesně chci. Za to Tereza vyhodila peníze zbytečně. To teprve bude golden content. Jsem zvědav, zda tam bude bydlení na hotelu, kurz od Sofie a podobné věci. Co myslíte? Těšte se na video o Terky vzoru a podpořte moji manifestaci odběrem a lajkem.